dnešních závodů, rybářských závodů ve Vrchlabí, na první místě jsem zúčastnil. A než vyhlásím první lov, to je to překvapení, vyhlásíme vítěze chycení největší ryby. A je to pan Salaba David, kapr 60 cm. Neboli pořadí. Chtěl bych vás poprosit, aby vítězové první tři zůstali na místě, to znamená dostane pohár a potom si vybere cenu a zůstane na místě, přijde druhý, třetí. Uděláme společnou fotografii a budeme vyhlašovat další vítěze. Takže na prvním místě pan Salaba David, 11.33 bodů. Kolik to měl Luboši? 11? To je hlavní. Já bych prostě ztratil. A je, když si první nemůže vybrat cenu, ty vole, to je špatný. Co bude poslední vybírat? Ty král. Jirka si to nehlídá, dělej rychle, až se vybíjí. Ty to vybíjí baterku, vole. Nemá čas. Z jedné strany začal. No, ono to tak mají asi, víš, celou tu kupičku, že? To je tak pro 8 lidí. Druhé místo, Jon Miroslav, 753 bodů. Pane Nováku, se ptej se si ti zítra hrnul na závod. Třetí místo Zeman Luboš, 574. Se nenech vyhlásit, ať to, až mě chytat zítra ještě. Když se provovali, to je málo.
Taky už neví, ty vole, jak je zmatený. No tam je asi úplný hovno, vole, víš. No, ležáky, sračky, vole, šňůry, a nějaký vlase tlustý, vole. A spod ty poháry. Vy se dneskáme, vítězu. Jsi poražený. Děkujeme. Děkuju. Čtvrté místo. Maršan. Kolik má? Ke čtvrté, jo? Já jsem to nepočítal, ale... Máte místo! Sevor Jaroslav, 315 bodů! Proč to nikdo nechtěl, v tom jsou dobré věci. Protože David už to má dávno doma, ne? No, že ty, no.
Prosím. Pane Stuchlí. No, já vám taky, pane Dravík. Děkuji, děkuji. A my jsem tam hovno chytil. Jak to? Šest drcátek. Takový. Cvičilo tam, nemohl jsem vůbec, deličku jsem vůbec netahal. Že mačku, angličáka a vymodlených šest drcátek. David byl pod stromem a tam mastil zase. Já jsem ji neměl taky moc, ale některý byl jako pěkný. A některý já největšího jsem měl 20. Aha. A tam ty byly 13. Hladký Václav, 225 korun. Já jsem říkal, tam sedu do routy, jsem nic nevyhrál. Nebo to. Mě se tady už nechytal, kde jsi seděl? Jsem seděl kousek. Kousek ode mě. To mě s těma stromama doby, ale na nás tam, jak tam afičelo zima, prostě nebyly. Plotice. To já jsem plotice, ale občas cejnek přišel. Málo, no. To jsem rád. No, dobrý, no. Je to v Rybáně, nebo a zvoníček. A jsme u kopce, 10. místo, to je jako vítěz. Zeman Martin 260 bodů. Hezky. Co zbylo, to zbylo.